Dobrý den. Následujícím materiálem je rozhodnutí o umístění služebny městské policie. Na základě úkolu uloženého na poradě vedení města je předkládán tento materiál. Na zpracování všech stupňů projektové dokumentace na služebnu městské policie schválilo městské zastupitelstvo částku ve výši 560 tisíc korun na paragrafu 53.11 v základním rozpočtu. V té době ale vycházelo z možnosti financování stavby z evropských dotací z IROPu, což ale v průběhu jara letošního roku padlo. Práce na zadání projektu byly zastaveny a bylo hledáno náhradní řešení, například umístění městské policie do některého objektu v majetku města. Po vyhodnocení všech možností bylo rozhodnuto posoudit možnou rekonstrukci objektu v areálu bývalých technických služeb na novou služebnu s zpracováním architektonické studie. Předmětem studie, která je v příloze tohoto materiálu, jsou stavební úpravy objektu na parcele 2555/17 v KU Velké Meziříčí v areálu bývalých technických služeb. Součástí studie je i odhad nákladů spojených s rekonstrukcí objektu a porovnání s finančními nároky na výstavbu novostavby stejných rozměrů. Součástí studie jsou půdorysy, řezy, pohledy a vizualizace objektu. Na základě předložených materiálů a zpracované studie zastupitelstvo rozhodne o variantě rekonstrukce stávajícího objektu nebo o novostavbě. Rada města materiál projednala na svém zasedání 19.10.2016 a doporučuje variantu A, rekonstrukci stávajícího objektu. Návrh na usnesení tedy zní: Zastupitelstvo města schvaluje umístění služebny městské policie do rekonstruovaného objektu na parcele číslo 2555/17 v KU Velké Meziříčí, což je varianta A. Děkuji za uvedení materiálu. Spouštíme hlasování, nebo se někdo hlásíte? Nevidím. Tak, magistr Blažek. Prvně se zeptej, než to. Ty jsi chtěl hlasovat bez toho, ani bys nám dal možnost se dotazovat. Neviděl jsem. Omlouvám se. Nebyl dotaz. Ne, já jsem neviděl na obrazovce nikoho. Takže první věc, myslím si, že to znění není přesné, protože umisťovat městskou služebnu do rekonstruovaného, když zatím nic nerekonstruujeme, je blbost. To je jenom technická k tomuhle. A druhá věc, byly dvě varianty. Byla varianta umístit služebnu do objektu, který dnes stojí na bývalých technických službách, které možná budeme rekonstruovat, a nebo druhá varianta, to je varianta B, bylo vybudovat komplexně novou služebnu. Materiály nebo podklady, které já jsem dostal, tak rozdíl cenový byl mezi novou a rekonstruovanou budovou, řekněme, nějaký 2 miliony. A osobně si myslím, že lepší varianta je ta varianta B, to znamená umístit policii do nového objektu, který bychom vybudovali. Dobrá, děkuji za připomínku. Nerozumím té první větě, že je cosi špatně, to je... Když se podíváte na to znění... Znění usnesení? Ano. Tak navrhneš něco nového, lepšího? No já dám protinávrh a já bych dal znění. Zastupitelstvo města schvaluje umístění služby městské policie do nové budovy, do nové plánované budovy, kterou budeme stavět v objektu parcela varianta B. Tak to je opačné usnesení. Já bych se teda přidržel toho, co navrhoval odbor výstavby. Jestliže usnesení budeme přeformulovat, buď to projde tohle to stávající, nebo ne, já si myslím, že si všichni rozumíme, umístění služebny městské policie do rekonstruované objektu znamená rekonstrukci, nikoliv novostavbu. V tom si rozumíme. Takže jestliže budeme hlasovat, tak ten názor bude evidentní a jasný, aby následně odbor výstavby mohl přikročit některým krokům. Jestliže se shodneme, že budeme rekonstruovat, tak je nutné v letošním roce přiměřeně ošetřit střechu
aby přežil objekt zimu. A pokud se shodneme, že budeme stavět novou služebnu, tak odbor výstavby musí nachystat demolici tohoto objektu. Tak. Já si k tomu ještě můžu, já jsem dával protinávrh, to znamená, já ho řeknu znovu. Dobře. Zastupitelstvo města schvaluje umístění služební městské policie do nového objektu, teď mi to zmizelo, takže já to tady přečtu, do nového objektu na parcele číslo 2555/17 KU Velké Mezříčí, varianta B, to je můj protinávrh. Mělo by se hlasovat jako první o něm a potom by se mělo hlasovat o původním návrhu. Dobře, respektuji protinávrh. Prosím? Já bych chtěl jen doplnit, že novostavbu objektu nelze realizovat na této parcele, že novostavba musí splňovat současné předpisy, takže ta bude umístěna v jiném místě. Takže nemůže stát na parcele 2555/17. A na které? To je ta sousední, to znamená, jaké má čísla, to zlavě nevím. Tak to je potřeba se podívat. Varianta B. Nemusíme tam podle mě tu parcelu ani uvádět, podle mě tam stačí uvést tu variantu B, která byla jasně daná. Ano, přesně tak. Takže požádal bych pana Vašulína, aby změnil text usnesení, nebo... Tak, změníme ano. Usnesení. Objektu varianta B. Ano. Tak a budeme hlasovat. Ještě diskuze? Inženýrka Jurdová. Dobré odpoledne, no já už k tomu nic nemám, protože pan Blažek byl rychlejší, děkuji. Inženýr Bradáč. Tak ještě jednou pěkné odpoledne. Já si naopak myslím, na rozdíl od kolegy Blažka, že by bylo účelnější ten objekt rekonstruovat. Já ten objekt znám, myslím si, že i rekonstrukce se dá provést velice pěkně a účelně a že by to bylo pro potřeby městské policie úplně dostačující. Děkuji. To znamená, že podporuji variantu A. Děkuji za názor. Kolega Jagrik. Ode mě také dobrý den, já jenom krátce, máme všichni tu studii, mě trošku mrzí, že tam nejsou zohledněny všechny náklady, které vlastně, kdyby jsme stavěli novou služebnu, které budeme muset vynaložit, to znamená přesunout tu služebnu na hranici, ne na hranici pozemku, tak jak je teď, ale přesunout ji trochu do prostoru, což by nám zkomplikovalo tu dopravní obslužnost, ale ne výrazně. A museli bychom vybudovat opěrný taras v místě, kde vlastně ta služebna stojí, což by byly zase náklady navíc, takže to není rozdíl 2 miliony, je to rozdíl kolem 3 milionů mezi rekonstrukcí a výstavbou nové služebny. Samozřejmě nová věc je vždycky stavěná podle požadavků, řeknu přesně na míru, bylo by to hezký, ale vzhledem k finanční situaci města se přikláním rovněž k názoru rekonstruovat stávající budovu. Byť jsem byl ze začátku přesvědčen o tom, že by ta novostava byla lepší. S technickou magister Blažek. Já si k tomu můžu jenom technickou, tady se neustále oháníme o tom, že nemáme finance a opar řádku, budeme hlasovat o dalších 13 milionech, třeba na nový objekt, ač asi pro na nový objekt v prostorách třetí základní školy. Jo, takže já si myslím, že peníze máme, jenom je otázka priorit a jak jsme ochotní a kam je investovat. A nemyslím si, že stávající objekt jeho rekonstrukcí, že to bude dobrá investice. Já tvrdím, že nová věc je lepší a udělíme to pořádně a furt něco neopravujeme. Dobrá, děkuji za názor, jenom bych chtěl opravit magistra Blažka. Rozdíl není 2 miliony, ale 2 miliony 700, včetně DPH. A to je dost peněz. A ano, máš pravdu, zanedlouho se budeme bavit v tom dalším bodě o to, zda půjdeme do dalšího projektu a ten projekt bude náročnější než služebna a máme spoustu věcí. Každý z vás absolvoval seminář a každý z vás ví, že v roce 2017 budeme mít těžkou práci všechny tyhle ty naše přání a tužby finančně zvládnout. Takže za mě už dopředu říkám a říkali jsme si to i na radě s kolegy, ano, my preferujeme rekonstrukci, ušetříme jistou částku, samozřejmě po soutěži se
může ještě snížit nebo zvýšit, to uvidíme. Ale v každém případě se mně velmi líbí paní vizualizace paní architektky Uchytilové, ten objekt se zrekonstruuje a nebude vůbec špatný. Navíc ještě v té lokalitě nám zůstane pozemek, který můžeme postupně nabídnout podnikatelům, možná někomu z veřejné sféry. Takže s technickou ještě pan Blažek. Teda na závěr dovolím si tě, Radku, trošku opravit. Možná 2,7, možná 3, to jsou podle mě trošku domněnky a dohady. Možná budeme opravovat teraz, možná nebudeme. Já tady obecně říkám, že vybudování nového objektu je v této situaci lepší než oprava starého. A opravdu mě mrzí, že my neustále někde něco opravujeme, přitom máme možnosti třeba výstavby nových věcí. A řekl jsem, je to otázka priorit. To znamená, peníze máme, jenom je otázka, kam je chceme dát nebo kam je potřebujeme dát. Chystáme se na zimách, chystáme se na různé cesty, různé parkoviště. Je to jenom o tom, které. Dobrá. S technickou kolega Agrik. Bavíme se o městské policii, abych poprosil Petra, pojď nám jako velitel městské policie k tomu říct svůj názor. Zajímavá možnost. Peťo, prosím tě. Můžu zatím? Ano, já jsem předsedající a umožním veliteli městské policie, aby vystoupil. Jak už tady zaznělo, a z vám předložených materiálů je zřejmé, že původní zámysl byl stavba nové služební městské policie. Vzhledem k tomu, že tenhle ten zámysl nebude realizován z důvodu, nebo neměl být realizován z důvodu toho, že jsme nedosáhli na dotaci, následně byly vytipovány různé objekty, které nevyhovovaly. Nabídka objektu, který by se měl zrekonstruovat, v celku přišla jako dobrá, neboť náš návrh na rozmístění služebny, její dispozice vnitřní, odpovídala v podstatě tomu rekonstruovanému objektu. Takže co můžu říct, z pohledu městské policie ten rekonstruovaný objekt vyhovuje. Stačí takto? Tak, inženýr Kominek? Ne, to si já. Omlouvám se. Já se k tomu taky musím vyjádřit. Ono, Pavle, máš pravdu, že peníze máme, ale musíme si uvědomit, že budeme žádat o projekt, to znamená třeba 50 na 50, k těm 13 nebo 12 dostaneme třeba těch 12 nebo 13. To je jenom taková krátká odpověď. V tom prostoru, kde se má rekonstruovat tento objekt na budovu městské policie, nejde jenom o tuto budovu, a to víme všichni, jde tam taky o vybudování všech inženýrských sítí, které tam musíme přivést, což bude částka kolem 5 milionů, a to nás taktéž dost zatíží. Proto rada, když se rozhodovala, tak chtěla radši nižší variantu o ty 3 miliony, aby jsme ušetřili aspoň na něčem v těchto prostorách, které musíme zbudovat, protože na to se napojí samozřejmě policie České republiky, která bude stavět svůj objekt. Je škoda, že nevyšel ten projekt, tak jak byl první záměr, že to bude společný projekt naše městská policie a státní policie. Jím projekt bude přiznán nebo dotace nám ne, protože nepatříme do IZS. Děkuji. Technickou pan Blažek. Já teda zareaguji na pana místostarosty. Ano, budeme muset investovat do inženýrských sítí, ale to budeme investovat v obou dvou variantách. Tudíž ta suma nehraje roli na celkový rozdíl těch dvou variant. Jo, to je první věc, to znamená 5 milionů A i 5 milionů B, Pepo. Jo, takže asi tak. Ale z mého pohledu, když to hodně zobecním, nevím, jestli by si radši opravoval starý barák, nebo si pořídil nový. Já bych si teda radši koupil nový, postavil nový dům, kdybych na to aspoň trochu měl. Pan doktor Kaše.
A jednu poznámku, protože jsem se jako v roli zastupitele bavil s některými našimi policisty. Tam padnul obecný názor, malinko rozlišný, než tady byl prezentován, asi v jedné větě. Ano, tačilo by nám to, co se navrhuje, to je rekonstrukce, ale nové je nové. To jako poznámka z tohohle postupu, protože v tomhle sice jsem měl tu čest postavit asi dva, nebo účastnit se výstavby asi dvou rodinných baráků. Jeden byla oprava starého a druhého nového, tak samozřejmě vím, co je to opravovat starý a že podstatně lepší je opravovat nový, ale jsem v tom amatér. Já bych tady z toho postu teda vyzval profesionála inženýra Komínka, aby řekl on svůj názor, protože on tomu rozumí, on projektuje stavby. Já ne, takže bych ho poprosil veřejně zde, aby řekl svůj profesionální názor. Děkuji. Tak zda má zájem pan inženýr Komínek promluvit? Dobré odpoledne, tak když jsem byl vyzván, tak samozřejmě reagovat na to budu. Materiály, které máme k dispozici, to znamená zpracovaná studie, je zpracovaná tak, že je spočítaný nějaký obestavěný prostor, který je v obou dvou variantách stejný a je to vynásobený jednotkovou cenou pro rekonstrukce a jednotkovou cenou pro novostavby. V té studii ani nic víc udělat nelze. To je fakt, ty studie takhle prostě fungují a takhle se zpracovávají. Nicméně se domnívám, že mimo tyto studie mělo být zadáno a zpracováno úplně něco jiného, a to je stavební technický průzkum, který by nám objektivně řekl, zda stávající objekt, který tam je, vyhovuje současným platným normám, nařízením, vyhláškám a vůbec současné platné legislativě. To se nestalo, přestože jsem to na různých jednáních zmiňoval a doporučoval, tak k tomu to nedošlo. Nebo alespoň nevím o tom, že by tento dokument zpracovaný byl. V rámci studie se bavíme o číslech, je to přesný výpočet s nepřesnýma číslema. To znamená, u rekonstrukce vůbec nevíme, co nás ještě může čekat, co se tam může vyskytnout. Vím, že řada z vás se tam podívat byla. Pokud jste si všimli, tak ten jeden přední roh je poměrně, při té demolici byl poměrně poškozen, což v té studii vůbec ohledněný není, ani být nemůže. Zastřešení nebo provizorní zastřešení, ano, částečně to vyřeší přes zimu nějaký klimatický srážky, ale nevyřeší to zatýkání například oknama a otvorama, které tam zůstaly volny. Proto si myslím, že ten objekt je v takovém stavu, že pokud bychom se rozhodli pro rekonstrukci, tak částka, o které se bavíme, 5 milionů, s velkou pravděpodobností může být daleko vyšší. Takže pokud se na to mám podívat jako z profesního hlediska, tak já jednoznačně doporučuji a budu hlasovat pro novou stavbu. Děkuji za názor. Požádal bych inženýra Koziny, aby doplnil ty některé informace. Já bych chtěl jenom dvě, tři myšlenky. První je, že všude v civilizovaném světě se nejdřív hledá záchrana toho objektu a pak teprve jeho bourání, takže i ten krok tady v tomhle, rekonstruují se staré brownfieldy a využívají se k jiným účelům, využívají se staré fabriky na bydlení a podobně. My jsme přitom, když se ten objekt posuzoval, samozřejmě posuzovali i jeho konstrukce, to znamená vodorovné, nosné, konstrukce stropů, takže projektant ví, z čeho ten objekt je postaven a zda je staticky schopen přenést to budoucí zatížení. V tom problém vůbec není. Za druhé, jsme se snažili s projektantem minimalizovat stavební úpravy. Takže když si vezmete ty půdorysy, máte v tom barevně označeno, které konstrukce by se bouraly, které by se dostavovaly a zjistíte pouhým pohledem, že jich je minimum. Takže i ta odhadovaná částka na rekonstrukci není střelba od boku, ale je to odborné posouzení toho zpracovatele, že při tak malých stavebních zásazích, které tam jsou, je ta cena dosáhnutelná.
To je potřeba se na to podívat. Je to z toho pěkně vidět. A ty požadavky, které tady říkal Petr, na to, co chtěli, byly na začátku řečeny. Projektant zpracoval několik variant a z těch všech variant, které se tam vymysleli, tak byla vybrána jedna jako optimální a naprosto vyhovující těm požadavkům, které jsou na moderní městskou policii s určitou rezervou pro nějaký budoucí vývoj. Takže není to nějaká střelba od boku, je to posouzení se vším všudy. A je možný na to navázat dalšíma stupněma projektové dokumentace. Dobře, děkuji za doplnění. Technická, magistr Blažek. Technickou k ekologovi, nebo panu Kozinovi. V civilizovaném světě určitě se budeme snažit zachovávat historické budovy. Toto není historická budova. A myslím si, že nemám tak krátkou paměť, Tondo. My jsme už dávno dali vyčlenili peníze na to, aby se tenhle objekt zboural. Takže si trošku v určitým směru protiřečíš. S technickou inženýr Komínek. No, já bych to chtěl ještě doplnit. My jsme se úplně primárně rozhodli pro demolici kompletních technických služeb. A vedení města v určité fázi rozhodlo o pozastavení, ale zastupitelstvo jako takové schválilo nebo rozhodlo o demolici celých technických služeb. A pokud existuje nějaký dokument, který říká, že stávající konstrukce, a nechci zacházet do nějakých odborností, protože to semka nepatří asi, říkají, že jsou v pořádku a že odpovídají dnešní legislativě, tak je škoda, že to v těch podkladech není, že ten posudek tam není. Větší, menší, rovná se. To jsem tam teda nenašel. Já jestli můžu, bych jenom chtěl připomenout, že jeden z objektů, který město prodalo, byl také zachován, přestože se rozhodlo, že celé technické služby se zbourají, tak jeden, který bude oddělen tou komunikací obslužnou, tak se zachoval a prodal se a přines městu nějaký finanční přínos. Dobrá. Vzhledem k tomu, že se nehlásí nikdo další do diskuze, já bych ještě, jak si zmínil tu věc, že ano, skutečně vedení města a rada města rozhodla o vyčlenění z demolice tohoto objektu, samozřejmě není historický, ale není tak zase tak starý, že bychom ho mohli zrekonstruovat. A říkám zodpovědně, rada vyčlenila prostředky na budoucí, nebo na studii. Ta studie vypovídá o těch budoucích nákladech a po zralé úvaze v radě jsme rozhodli, že chceme rekonstruovat. Samozřejmě, jak už jsem řekl, spoustu peněz nás čeká v dalších letech a kdyby nám to náhodou nevyšlo, tak ta služebna může stát až v roce 18, 19, uvidíme. V každém případě bych možná ještě požádal, než se přihlásí, nebo se hlásí pan Kaše, požádal bych ještě pana tajemníka o názor ředitele úřadu, protože my jsme rozhodli v koalici, že se městská policie rozšíří a bude plnohodnotná po 24 hodin. A to nese další náklady. Ano, skutečně v minulosti jsme řešili jenom počet strážníků. My jsme navýšili mandatorní výdaje na městskou policii o 1,5 milionu. Na tom jsme se shodli v koalici, ale nikdo z nás moc nepočítal, že se nám podaří zajistit nějaký prostor, který je skutečně vhodný pro městskou policii. Počítali jsme s tím, že se obejdeme ve vlastních prostorech. Bohužel všechny ty prostory, které jsme našli, vytipovali, jsou nevhodné. Zároveň tedy bych chtěl požádat pana tajemníka, jak to vypadá teď ve stávající služebně v úvozovkách, jak to vypadá u nás na úřadě, co všechno potřebuje, co potřebují všechno policajté. A v každém případě bychom byli rádi, kdyby služebna byla co nejdřív. Ale když to bude novostavba, obávám se, že nám to v příštím roce nevyjde. Takže ještě jednou dobrý den. Já jsem se to pokusil samozřejmě sformulovat i přímo v tom materiálu. Dělali jsme to ve spolupráci s vedoucím strážníkem, jsou tam i nějaké fotky toho stávajícího stavu.
Ten prostor nebyl nějak zvlášť vyhovující ani pro ten stav, který panoval předtím, to znamená pro těch 6 strážníků, kteří tam teda jaksi to obývají. Potom navýšení, ke kterému došlo na počet až 9, se to samozřejmě stalo velmi těžko realizovatelný. Těch strážníků je dneska zatím 8, nepodařilo se zatím ten stav naplnit do toho předpokládaného počtu 9, stále hledáme dalšího vhodného adepta. Každopádně těch 9 lidí se tam samozřejmě jakoby těžko dá umístit. Nejde o to, že by jich ve službě bylo vždycky naraz 9, to se stane asi opravdu jenom výjimečně při nějakých speciálních příležitostech, ale je potřeba si uvědomit, že to pracoviště strážníků není jenom o tom, že tam někdo sedí a kouká do zdi, ale je tam taky o tom, že tam chodí určitá klientela, chodí tam samozřejmě nějací klienti, kteří tam projednávají nějaké věci. Měl by tam být nějaký důstojný prostor za prvé proto, aby mohli případně počkat, až přijdou na řadu, a za druhý proto, aby taky bylo s něma kde si sednout a tu věc projednat, ať už přestupkovou nebo případně nějakou jinou. Zároveň městská policie funguje jako dohledové centrum, to znamená, je tam nějaký dispečink, kde jsou k dispozici počítače a z kamer se snímá větší část města, takže tam by měla být samozřejmě k dispozici nějaká služba. Dneska to funguje tak, že to všechno v jedné místnosti o pár metrech čtverečních, kde teda je dohledové centrum, zároveň je tam teda nějaký dozorčí a zároveň tam chodí veřejnost a projednávají se tam někdy samozřejmě diskrétní a soukromé věci a zároveň tam samozřejmě jaksi sídlí i ostatní strážníci, kteří třeba zpracovají agendu. Druhá věc je, že každá strážnice by měla mít nějaký zázemí, protože ta vybavenost těch strážníků je nutná, mají stejnokroje, mají další výzbroj a výstroj. Dneska se to tam velmi těžko vejde, je tam místnost vyloženě určená pouze jenom pro skříně, kde mají vlastní svršky a protože se tam nevejdou, tak tam mají třeba opravdu rozdělený na zimní, letní, musí ty výstroje odvážet samozřejmě třeba i domů část, protože to tam samozřejmě nevejde. Do toho je potřeba si uvědomit, že jsme už dneska v nějaký době, kdy se rozlišujeme i z hlediska pohlaví na muže a ženy a musíme samozřejmě i oddělovat ty šatny, jak si teda podle tohohle klíče. A protože ty prostory absolutně vůbec nevyhovují těmhle představám, tak samozřejmě ta strážnice zatím jediná, která tam je, sídlí teda ve společnosti uklízeček v tom kumbálu, který mají. No a pak je tam další problém se zbrojním jaksi arzenálem, který musí být umístěn úplně mimo tu služebnu a to taky zrovna samozřejmě není úplně ta nejlepší varianta, kdy je to až někde na konci chodby pod schodama. Takže ty prostory pro 6 lidí, to nebyla žádná sláva, pro 9 je to jako katastrofa, to není trvalé možný ta radnice tam takhle jakoby vstřebat, tam prostě dlouhodobě takhle nemůžou být. Já jim nemám co nabídnout v rámci radnice, protože tam samozřejmě mám vlastní jakoby potíže prostorový. Ta myšlenka, že by se třeba rozšířili do dalších prostor v rámci toho patra, samozřejmě nebyla možná, protože tam mám zase informační centrum, mám tam další skladové prostory pro informační centrum a tak dále. Ani se nepodařilo najít nějaký vhodný jiný prostor v jiných budovách, ať už patřící městským úřadu, či v majetku města, to jsem tam taky se pokusil nějak popsat. Takže jediná rozumná varianta, která vycházela, byla samozřejmě umístit tu služebnu do nějakých jiných prostor. A to buď tak, jak tady padlo, teda úplně nová zbrusu, nová služebna, která se postaví, anebo využít někdy nějaký objekt, který je k dispozici a bude za nějaký nižší prostředky k rekonstrukci. Což se podařilo teda dohledat v prostoru bývalých technických služeb a to je přesně ta budova, o které se tady celou dobu bavíme. Tak a to je asi všechno. Děkuji. S technickou pan doktor Kaše. Dvě poznámky. Já si myslím, že co říkal pan tajemník, naprosto nikdo nezpochybňuje. Tady se vůbec nebavíme o tom, jestli zůstanou, kde jsou, kde to nevyhovuje. My se bavíme o variantě A a variantě B, to vše, takže tohle bylo zajímavé, co to řekl, ale to my všichni víme. Můj technický dotaz, ale říkal jsem starší člověk, možná blbě slyším, takže se musím zeptat veřejně. Rada se rozhodla o rekonstrukci, byť zastupitelstvo schválilo demolici. Znamená, rada se rozhodla nad rozhodnutí nejvyššího orgánu města zastupitelstva. Pak si myslím, že zastupitelstvo o tom mělo být v plném znění včas informováno a tato diskuze měla proběhnout podstatně dřív. Děkuji. Jenom upozorní, rada doporučila zastupitelům. A dnes tady na tomto jednání rozhodujeme o tom, zda ten objekt dodatečně zbouráme, postavíme novou služebnu, anebo ten stávající objekt zrekonstruujeme. A o tom rozhoduje dneska zastupitelstvo. Tak, inženýr Lavický. Taky dobrý den.
Já nerozumím jedné věci. My jsme v červnu nerozhodovali o tom, že budeme nebo nebudeme bourat tento objekt, o kterým tady diskutujeme. O tom jsme už rozhodli hrozně dávno. Slyším, že rada v červnu rozhodla, že se tento objekt nebude bourat, když zastupitelé odsouhlasili smlouvu, podle které se má objekt do konce června zbourat. Takže dneska, když se bavíme o rekonstrukci objektu, ten de facto 1. července neměl stát. Nebo se mýlím? Může to dát? Zastupitelstvo schválilo prostředky na demolici. Zastupitelstvo nerozhodovalo o rozsahu a způsobu a tak dál, o smlouvě. To je jedna poznámka. Je spousta věcí, které se vývojem času přehodnocují. Chtěl bych například vám zrovna připomenout malý obchvat. Malý obchvat zastupitelstvo schválilo a dneska ho chce přehodnotit. To je život. Magistr Blažek. Já si teda můžu technickou, Tondo, podle mě nemáš pravdu. A řeknu ti v čem. Zastupitelstvo nejenom, že určilo částku, tenkrát to byly 2 miliony, ale určilo na co? A určilo na kompletní demolici bývalých technických služeb. Tak tady tak, neříkej to, tak, že my jsme nerozhodli o tom, že máme zbourat kompletně celé technické služby. Takhle tak to pak, tam je v zápisu. Tak pak ale nemělo prodávat ten objekt, který zůstal stát, že? Ten byl tenkrát z těch 2 milionů vyčleněn už předtím. Ne. Byl. Tak si přečtěte bývalé tehdejší rozhodnutí. Ale to je slovíčkaření. My tady se snažíme pro město ušetřit peníze a za nejlevnější možnou variantu splnit to, co se požaduje. Jestliže zastupitelstvo rozhodne o demolici a výstavbě nového objektu, nemáme s tím sebemenší problém. My se jenom snažíme jako splnit to, aby jsme účelně a ekonomicky a hospodárně pracovali s prostředky města. To je všechno. Ale to tady děláme celý 2 roky, co jsme zastupitelé. Adekvátně rozhodujeme. Inženýr Komínek. Já bych měl možná dotaz na paní doktorku Drápelovou. Já bych se chtěl vůbec zeptat jakoby teda na úlohu zastupitelstva. Zastupitelstvo schválí nějaký záměr, schválí finance a schválí rozsah. A pak se dozvídáme, že vedení, a nevíme, kdo to je, rozhodne o změně rozsahu, o změně rozsahu, cena zůstala stejná. Tak jaká je teda vůbec úloha zastupitelstva? Něco schválí a pak vedení si rozhodne o něčem jiném? To může rozhodnout sám. Jasně. A co je to vedení? Kdo je to vedení? To je rada? Nebo kdo je to? Já bych doporučil prostudovat pověření rady a starosty k různým úkonům, které můžou v souladu se zákonem činit. Tam je odpověď na všechny otázky. O tom, že objekt nezbouráme, jsme se rozhodli po zralé úvaze. Byli u toho starosta, místostarosta, tajemník, vedoucí odboru, investiční technici, inženýr Dvořák, velitel městské policie a abych na někoho nezapomněl, to bylo snad všechno. Ale vzhledem k tomu, že ten objekt skutečně nebyl úplně špatný, rozhodli jsme, že z té demolice vyčleníme. A na to má právo dokonce vedoucí odboru. Jestli teda je nutné, aby odpovídala právnička našeho města. Takže de facto mě říkáte zastupitelstvo, schvalte si, co chcete a v případě potřeby vedení rozhodne podle svého uvážení, ano? Ano a nakonec rozhodne zastupitelstvo. Dneska, teď, tady. Tak to. My jsme pozastavili jsme bourání. Co v tom pořád hledáte? Dneska se odsouhlasí, že ten barák spadne, tak spadne. Tečka. Teď nevím, kdo se hlásil dřív. Pane doktor Kaše. Mám takový dotaz, pokud se dneska rozhodne, že barák spadne a už jsme odsouhlasili finanční částku na demolici kompletní demolici objektu,
Předpokládám, že ty finance tam zůstaly uložené, že nebudeme odsouhlasovat další finance na demolici. Děkuji. Veškerou ekonomiku té akce jste dostali a samozřejmě ty peníze, část peněz čerpána nebyla. Čili ještě musím na to reagovat. Čili pokud se rozhodnou o výstavbu nového, nebude vyžadována další finanční částka na demolici toho, co zůstalo. Prosil bych jasnou odpověď na toto. Máme na to finance vyčleněné. Já nemůžu dneska říct, za co a kdo a za jak dlouho a za jaké peníze nám to teď zbourá dodatečně. Já jsem se ptal jinak. Pokud se rozhodneme po výstavbu nového, tak na demolici finance máme, byly již odsouhlaseny zastupitelstvem a nebude vyžadovány nové finance. Je to tak? Zbývají peníze z té částky, kterou zastupitelstvo schválilo, ale nejsem schopen garantovat, že za ty peníze to zbourání proběhne. To musíme znovu vysoutěžit a pak se uvidí. To je jako těžkou techniku na jeden dům se prostě kvůli tomu nepovezou jen tak. Ale to není přece to podstatné, co by mělo rozhodnout tady o základním směřování a umístění městské policie. Jestli to bude stát 60 tisíc nebo 70. Inženýr Komínek se hlásil ještě? Paní Přibylová, inženýrka Přibylová. Dobré odpoledne všem. Já jsem se chtěla jenom zeptat, abychom se trošku vrátili k problému, co se týče časového harmonogramu, varianta A a varianta B, protože jsme tady slyšeli od zástupce městské policie, že vlastně ta situace městské policie na městském úřadu je docela tristní, takže jaký je časový harmonogram u varianty A a u varianty B, spíš mě zajímá, která se zdá rychlejší, bude rychlejší. To je těžké říkat. Jo, jestliže to bude stát 5 milionů, tak ty peníze jakž takž najdeme, a když to bude stát 7,5 nebo 8, tak je ano, ale záleží kdy. Jo. Je to větší částka. Já jsem právě chtěla vědět, pokud se by došlo ke zbourání a k nové výstavbě, jestli se s touto situací nebo to plánuje na příští rok, a nebo rekonstrukce by byla drobnější. Možná příští rok nová výstavba nové služebny by trvala delší časové období. Když bude nová, bude to pravděpodobně déle trvat. Inženýr Lavický. Já ještě jednou, já mám asi s ohledem na můj věk dlouhé vedení. My jsme přece vyčlenili částku na bourání technických služeb, včetně tohoto objektu, jak říká inženýr Kozina, v prosinci 2015. Ano nebo ne? Já myslím, že ne. Ne? Nebylo to z přebytku? Já si myslím, že ano. A v té smlouvě na bourání je i tento objekt, o kterým teď starosto říkáš, dneska rozhodujeme o tom, jestli padne nebo nepadne. O tom jsme rozhodovali v prosinci 2015. Nebo se mýlím? Je to tak, že tuto demolici jsme oddálili, rozhodnutí padne dnes. Tuto demolici jsme neoddálili my jako zastupitelé, který jsme v prosinci 2015 schválili smlouvu o demolici celých technických služeb. Tuto demolici oddálili ti, který s malou chvilku jmenoval, včetně velitele policie, já tomu rozumím, chápu, ale o tom jsme nerozhodovali my jako zastupitelé. Je to pravda nebo ne? Já vám musím prosím zcela jasnou odpověď. Ano, máš pravdu, nebo se mýlíš? Já musím jenom připomenout, a v tom materiálu je to popsáno, že v momentu, kdy se uvažovalo, že bude nová služebna, byla šance, že na postavení nové služebny z 90% dotací z IROPu získá město peníze. Ta situace byla úplně jiná. To pak město nemělo takovou snahu šetřit a mohlo si postavit služebnu za 10 nebo 15 milionů s minimálním vlastním nákladem.
ta situace během jara se zásadně změnila a proto, tak jak jsem už říkal, s péčí řádného hospodáře jsme se snažili ten požadavek na to umístění městské policie do některého z objektů města řešit touto formou. A přišlo nám to jako logické. A kdyby se rozhodlo už v květnu nebo v červnu, tak už dneska mohl být projekt pro stavební povolení, včetně stavebního povolení. Opět technickou. Poslední má technická poznámka. Já jsem na svou otázku nedostal jasnou odpověď. Já jsem se dozvěděl úplně něco jiného. A protože bych byl špatný novinář a špatný zastupitel, pokusím se ještě jednou zeptat. Ve smlouvě v prosinci jsme odsouhlasili včetně demolice tohoto objektu a na to jsme vyčlenili částku peněz. Ano nebo ne? Smlouva vznikla po výběrovém řízení. Smlouva vznikla až po výběrovém řízení, podepisovala se snad někdy v květnu nebo začátkem června. Mimochodem, ty prostředky jsme vyčlenili nikoli ze základního rozpočtu, ale až přebytku. Ano, a vedoucí odboru, jakéhokoliv odboru, má právo zasahovat do jednotlivých paragrafů a rozhodovat o tom. A vedení města samozřejmě není slepé k tomu, že se něco děje, že bychom chtěli třeba ušetřit, a to, co říkal inženýr Kozina, platí. My jsme se snažili v dobré víře ušetřit městu nějaké prostředky. A teď mě připadá, že tady hledáme senzaci. Z mého pohledu je to jednoduché, jestli budeme ochotni dát na novou služebnu, prosím. Já teda upozorňuji, že bude to trošku komplikovanější finančně, ano, ale já opět říkám, je lepší zrekonstruovat stávající objekt, který je ve slušném stavu. Ještě jednou má technická poznámka. Měla být tato budova podle smlouvy, kterou jsme jako zastupitelé odhlasovali, nebo měla padnout, použiju starosto tvá slova, měla padnout do konce června? Jestli ano a nepadla, kdo to změnil? Na základě čeho? Ty jsi jmenoval skupinu lidí, kteří rozhodli, že to nepadne. Ale já si myslím, že potom zastupitelstvo odhlasovalo nějakou smlouvu a skupina lidí to změnila, takže je zbytečný, aby smlouvy, kterých se bavíme, aby chodili do zastupitelstva. Zastupitelstva nechodí smlouvy. Vážený kolego, jednotlivé smlouvy do zastupitelstva nechodí. Je to zodpovědnost jednotlivého odboru a jeho vedoucího. My odsouhlasujeme prostředky, vyčleníme prostředky, proběhne výběrové řízení a tak jako na každé stavbě jsou více práce, méně práce, to si řídí samozřejmě odbor výstavby společně s investičními techniky a je možné, že na každé akce nějaká věc se neudělá a některá věc se bohužel třeba udělá navíc. Ale v tomto případě jsme rozhodli nebo doporučili nezbourat jeden objekt. Je to tak strašné? Je to tak... Nechápete to? Ano, já vím, co chcete. Zbourat za každou cenu. Tomu rozumím. Pan doktor Kaše? Já jsem v zastupitelstvu 20 let, druhý nejstarší po panu Lavickém, takže musím říct teďka jaksi nadstavový názor. Ona, ta věc jde do určitých jaksi zákonných norem. Skutečně vedoucí odboru nemůže ze zákona měnit rozhodnutí zastupitelstva, ale může mít iniciativu, kterou měl, jak starosta tady řekl, a snaží se ušetřit městu finanční prostředky. Dle mého názoru všechno tohle by bylo naprosto zbytečné. By v takto důležité otázce, jako je výstavba budovy městské policie, kterou stavíme generačně, která bude stát poměrně velké finanční prostředky, mělo být, pokud tento nápad padl, svolalo mimořádné zastupitelstvo města. Mělo být včas o všech těchto iniciativách informováno a tato diskuze měla proběhnout před půl rokem na půdě zastupitelstva. Pořád tady padá, my jsme se rozhodli, my vedení města. Jak řekl inženýr Komínek, žádné vedení města v zákonu obcích neexistuje. To je formulace, kterou si může každý vysvětlit jinak. Nejvyšším orgánem města je zastupitelstvo města. Takže to je jedna poznámka. A druhá poznámka, pokud by k tomuto došlo, skutečně tohle by bylo naprosto zbytečné.
A myslím si, že skutečně dochází k tomu, že některé rozhodnutí jdou mimo nás zastupitelé, mimo nás 16 neradních, a že pak dochází k tomuto velkému sporu. Inženýr Kozinu zcela jistě nelze vyčítat, že se snaží ušetřit městu peníze, ale lze vyčítat to, že došlo k obejití rozhodnutí zastupitelstva, aniž by legálně toto zastupitelstvo včas o tom bylo informováno. A že není problém se sejít. Vzpomeňte si, není to tak dávno, kdy mimořádné zastupitelstvo rozhodovalo o eventuální částce 500 tisíc korun privátní sportovní organizaci. A bylo svoláno, když se to vlastně města vůbec netýkalo, jenom jeho městské kasy. Čili můj názor na to je, že tady došlo k porušení zákona o obcích ze strany nevím koho, několika občanů, které si říkají vedení města, a mělo být svoláno mimořádné zastupitelstvo o iniciativě inženýra Koziny, mělo být včas informováno, a tato diskuze měla proběhnout před půl rokem. Děkuji. Dobrá. Pan doktor Beneš. No, já se taky vás všechny zdravím. Já se domnívám, že se vůbec nic hroznýho nestalo. Ve správnou chvíli, kdy padla ty dotace, tam možná podpora finanční, tak se rozhodlo, že se s něčím počká, vy tady nafukujete to šílenou bublinu. Myslím si, že bychom měli přestat diskutovat a hlasovat, protože jsou tady dva tábory. Jeden chce bourat, druhý to chtěl zachovat, že to bude levnější, a je úplně zbytečný tady bouřit nějaký vlny, protože si myslím, že to všechno bylo v dobrým úmyslu a nehledal bych na tom nic hroznýho. Navíc jste slyšeli tady vyjádření, že to je podle zákonů, tak nevím, proč se tady z toho dělá nějaký velký divadlo. S technickou panem Blažek, přestože už jste po šesté. Třeba i po desáté, pane starosto. Já si dovolím reagovat na pana Beneše. Já si myslím, že nikdo tady nedá z toho žádnou bublinu, nikdo tady nic nenafukuje. Prostě tady diskutujeme o věcech, o kterých jsme měli diskutovat, jak už to tady zaznělo před půl rokem. Bohužel o tom diskutujeme teď. A nezavinili jsme to my zastupitelé, ale spíš si myslím někdo jiný. Ještě jednou. Tak ještě jednou já. Právě proto tady dneska sedíme a diskutujeme, nevím, proč tak bazírujete na tom půl roku. Jo? Protože ta situace se vyvíjela a řeší se to dneska. Tu policejní služebnu nestavíme teď, plánuje se to, proto tady sedíme. Jestli jste chtěli to dělat v červnu, tak možná se to mohlo udělat, ale není žádný problém, že tady sedíme dnes pro mě teda. Dobrá, nikdo se nehlásí, prosím vás, respektuji protinávrh, který navrhl magister Blažek, budeme hlasovat o tomto usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje umístění služebny městské policie do nového objektu varianta B. Spouštíme hlasování. Usnesení jsme nepřijali, vrátíme původní usnesení, které jsme měli na začátku našeho jednání v programu. Ano, schvaluje umístění služebny městské policie do rekonstruované objektu na parcele číslo 2555/17 v KU Velké Meziříčí varianta A. Spouštíme hlasování. Gong. Děkuji vám, usnesení jsme schválili. Doufám, že odbor výstavby nachystá další kroky k tomu, abychom před zimu objekt sanovali, a předpokládám, že budeme mít další prostor s tímto pracovat, to znamená nachystat projekt a nachystat třístupňový projekt, abychom tento objekt zrekonstruovali. Děkuji vám za tuto diskuzi. Máme tam další bod, prosím, Jan Kozina. Dalším bodem dnešního jednání je schválení názvu Nové ulice. V části sídliště Hliniště byly vybudovány nové bytové domy a pro jejich